Čau lidi, vítejte u dalšího videa. No vidíte, pokročila jsem, protože mi to už trvalo strašně dlouho, když jsem to sem udělala a tohle mi bude trvat ještě díl. A Rex tu sice je, ale nemá zapnutý počítač a prostě půjde na trénink. A já dám RTV, jestli mi to ještě dvakrát nepůjde. 1, 2. Bývá jeden člověk. Juhu. Dáme random. A teď, kdyby mi to šlo, tak by jsem se pokakala. Já nechci být zprostá do videa. Já jsem Andírek. No. Jo, počkej, tohle je ještě dobrá. Když tak mi napište, prosím. Ty seš noob. Proč to vůbec hraješ, když to neumíš? Nepište mi to tam. Já se to chci naučit. Nepište tam. Rex to umí a ty Julie ne. Tak to je teda párna. Proč tě to Rex nenaučí, když to je tvůj brácha? To nepište prosím do komentářů. Protože on mě to trochu naučil, ale já na takovýhle ty mapy nejsem zvyklá. Chápete to? Chápeš? Chápeš, člověče? Kdo chce dát RTV, ať napíše do komentářů. Hashtag RTV. Takhle to tam napište. Počkej. Musím ještě najít hashtag. Hashtag RTV. Nahoře to tady máte. Takhle to tam napište. Prosím. Prosím. A jestli nějaký youtuber tohle sleduje a hrál to někdy surf, tak mi to napište prosím do komentářů, jestli je to těžký pro vás nebo lehký naopak. A pište mi tam, jaký jsem si měla radši vybrat mapy. Ne, tohle to snad ne.
Proč tahle? Proč jste nevybrali jinou? Jestli chcete slyšet někdy zase Rexe, tak napište do komentářů. Jo, napište hashtag Rex. Počkejte chvíli, nebudu mluvit. Viděl, pojď sem pozdravit. Čus. Slyšíte? Tohle je Rex. Ne, tohle tu ne, prosím. Jen tu ne. Vidíte se mnou. Jo? Tady to nesmím podělat? Ne. Kokr Španěl? Není Španěl. Napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o mém názoru, jestli to umím nebo ne. A napište mi tam, prosím, že to bylo krátký. No já vím, že to bylo krátký, aspoň pro mě to přišlo teď krátký. Tak já se s váma loučím a ahoj!